Cítím se docela dobře. Nejsem teda úplně z toho nějak nadšený a docela jsem, mě to vzalo, jsem docela rozničený a budu se muset odpočinout na zítra a snad to bude zítra lepší. I'm happy with the qualification, but I feel quite exhausted and I gave a lot of power into this race. I have to get rest before tomorrow, so I have to get relaxed. Really strong field you're up against. What are your hopes for the final? Silné pole, takže jaké máš očekávání? Co doufáš ve finále? Já uvidím, jak dostanu dráhu a to ve finále to otevřené a budu bojovat o medaile. I have to wait what will be my lane and then the final is really open, so I just wait. Thank you.